OK, takže já vás zdravím, tady je Jumper 9905 a vítejte u prvního unboxingu na kanále Miners LP a já jenom ze srandy vás potrápím. To je nepříjemné, co? Takže začneme rozbalovat, je to mikrofon Trust Stars, nový mikrofon, který budu nyní používat, takže začneme. To tedy pokusím šetrně pomalu rozbalit. Tak. Ne, na to, to bude... Mně se to nechce trhat úplně. Takže moment. Počkejte. Třeba tuškou vypáčit, to by taky šlo. Tak, nějak se pokusím to rozbalit, jinak jakože já to dám takhle na kameru, jak to vypáčím s tou tuškou. No tak. Ne. Vážně, nůžky pomůžou. Tak. Teď to dám takhle z kameru. Takhle na kameru, tak ještě jen tak ze srandy vás potrápím, protože mě to baví hodně. Tak. Takhle to dám a teda už to mám nastřižený tady. Tak to jdeme. No tak, rychle, rozbal to. Jumpre, ty jsi takový kokos, ty být takový kokos obrovský. Pomalu a šetrně moje pravidlo, ačkoliv ho zatím nějak zrovna nedodržuji. Jak je těžký se ho rozbalit. Blbej zakrácený mikrofon. Tak a já ještě tady. Omlouvám se jakože, že jsem na to tak opatrnej, ale popravdě tak. Popravdě se mi nedivte. No. Takhle budu nahrávat lidi. S tímhle tím novým mikrofonem Trust Stars. Jo, a ono to jde takhle i to. Takže můžu natáčet takto. Tady je on off. Tak výborně. Jo, tak super, můj první kvalitní mikrofon. Kdyby se někdo ptal, koupil jsem to u Alzy. Alza je takový můj... Nebo my kupujeme leda u Alzy. U ničeho jiného nekupujeme jakože tyhle ty elektroniky. Jinak se podívejte, vypadá to asi nějak takto. Dá se to takhle i sklopit. No. Takhle rozdělám. Jakože vidím, že se to dá takhle i volně nastavovat. Podstatně otáčet ne, ale tak nějak takhle budu natáčet. Ještě by to chtělo pop filtr. No to je jedno.
Takže já jsem byl John, pro tohle bylo unboxing můj, první unboxing, a nevím, proč mluvím do toho novýho, když ještě není zapojen. Takže počkejte, já ho vyzkouším, co jdu zapojit. Že to takhle srosto. Pomalinku to takhle tak. A já jdu odpojit ten starý a zapojím nový. Takže počkejte. Tak OK. Toto je už z nového mikrofonu zvuk. Doufám, že je úžasný. A teď si to vemu takto do ruky, stojánek dám pryč. A takže si zaspíváme. Jo, takže když dáte takto on nebo off, takže off. A teď už zase slyšet sem. Takže já jsem byl Jumper. Toto byl můj první unboxing. Každopádně dobrý mikrofon, dám si sem stojánek. Tak. Takže to by byl tento mikrofon. Byl to mikrofon Trust Stars. Jakože kdo nezná Trust Stars, tak je poměrně pozadu. To je blbý, co? No, takže to by bylo tak vše. Takže čau čau, mějte se dobře a já to jdu uploadnout.